co se to připravuje, protože opravdu toto stojí. Po mé levici nebo těsně přede mnou se bude dovařovat a vařit čerstvě to naše... Mojmír Maďerič. Mojmír Daniel, přátel. V jeho typickém skafandru. Ano. My ho jinak neznáme. Kraťasy. Bíle na tom, na krku. Stále vesel a usměvavý. Dobré odpoledne. To bylo od srdce. To bylo od srdce. To bylo od srdce. Mojmíre, co si myslíš? Budeš to komentovat tady z vrchu, anebo půjdeš dole? Já myslím, že... No jistě, my budeme spolu. Tak a to cibuli redukujeme, až a dáme na ní čtyřový cukr, až rozchlovatí hezky a cukr skaramelizuje. A poté zalejeme červeným a bílým vínem. Máme saranče, kterýmu se odborně říká saranče. Prý všežravá, musím to říct, protože kdyby jsme byli nějaký odborníka, tak abych to neřekla blbě. Jak se říká, zmražený výrobek, který si koupíte v Kauflandu a pak se ho doma uvaříte. Ne, vaří se přímo na místě. A vidíte, že ty sarančata jsou velmi rychle hotová. Já jsem myslel, ty cibulky budete krájet a oni se tam hodí rovnou celé. Jo. Ano, ty vlastně to popisuješ tam pro lidi, kteří to nevidějí, tak opravdu na rozpáleném másle. Prosím vás, dává se půlku másla a půlku olivový olej, nefiltrovaný na zpracování zapalné kuchyně. Samozřejmě, cibule, co ty takhle máš doma nejradši? Vaříš steak? Vařím, no, tak cibule nesmí chybět v ničem, jo, cibule.